Než začneme, já bych to chtěl udělat trošku, řekněme, neformálně a aby to mělo pro vás význam. Takže i když v průběhu budete mít třeba nějakou otázku, tak se mi do toho nebojte skočit. A kdybyste chtěli víc informací o něčem, tak se prostě zeptejte. Já úplně nevím, jak moc máte zkušeností, takže jsem to držel tak nějak víceméně generické, ale pokud byste chtěli víc detailů o něčem, tak mi řekněte. A na konci, jak Roman řekl, bude tam ještě prostor na otázky a odpovědi, takže pokud jste měli jakékoliv jiné otázky, které se třeba netýkají nutně toho tématu, tak určitě jsem otevřen čemukoliv. Než začneme, tak nějaké info o mně. Já jsem začal game dev ve 2014 a přímo jsem rovnou skočil do 2K jako junior environment graphic a už jsem tam víceméně zůstal na pořád. V průběhu mého pobytu jsme zvládli vydat Mafii 3 a všechny DLCčka. A momentálně nejnovější nebo poslední vydání je Mafia Definitive Edition. Mimo to jsme měli nějaké nevydané a menší tituly, které není potřeba zmiňovat, ale tady ty dva jsou ty zásadní. Pokud by vás zajímal můj 6 let neupdatovaný ArtStation, tak ho najdete tam, ale jak říkám, je lehce dated. A co se týká celého Art Environment departmentu, tak momentálně je nás asi 20. Do toho počtu 20 lidí jsem počítal, ale i pozice, které jsou trošku víc specializované. Environment Art obecně dělá to prostředí, nicméně máme grafiky, kteří se specializují třeba jenom na vegetaci. Dělají stromy, kytky, všecko pro ten svět víceméně. Máme grafiky v tenhle okamžik už, kteří se specializují jenom na vytváření materiálů. A máme grafiky, kteří se specializují na něčemu, čemu říkám jako world design. Víceméně to je, jak ten svět bude fungovat dohromady. Jak tam budou použitý materiály, jaké tam budou pravidla. Sázení stromů. Nemusíme na to zabíhat. Důležitá věc, že těch 20 lidí je naskrz tady těma specializacema. A co je taky důležité, že jak Roman zmínil, máme více studií, nejenom v České republice, a tak těch 20 lidí je rozdělených mezi Brno a Brighton, což je ve Velké Británii. Nevím přesně, jak je tam to rozdělení, myslím si, že je to 50 na 50. Co to pro nás znamená, je, že víceméně development probíhá hodně online. Víceméně každý den máme spoustu Zoom meetingů a ti grafici komunikují tímhle způsobem. Tak, než se dostaneme ještě do těch jednotlivých vývojových fází, měl jsem takové dvě myšlenky, které jsem myslel, že by bylo dobré zmínit a nevěděl jsem, kde je zařadit, tak jsem je dal hnedka na začátek. Environment art je taková disciplína na pomezí. Roman to v jeho segmentu vymezil hodně do té art části. Já si myslím, že to je sice art-based disciplína, ale má dost silnou technickou stránku a je potřeba, když se do toho budete chtít zaměřit, a abyste na to mysleli, protože to není jenom o tom, že si budete dělat nějaké pěkné věci. Je tam spousta softwaru, který se musíte naučit. Ty postupy jsou aplikovatelné mezi jednotlivýma modelovacíma programama třeba. Nicméně to množství technických informací, které musíte zpracovat a naučit se, být schopni se naučit, je poměrně velké a hlavně to pořád narůstá. Pár let zpátky byste si vystačili třeba jenom s 3D Maxem a Photoshopem a mohli byste s tím teoreticky udělat celou hru. V dnešní době potřebujete dát ZBrush, Substance Designer, Painter, a myslím si, že do budoucna tady tyhle počty jenom narostou toho softwaru. A plus samozřejmě s Unrealem a s Unity jsou další softwary, které se víceméně musíte naučit. A vy jako environment artist
jste zodpovědná za celý ten svět. Takže to není jenom o tom, že si uděláte něco pěkného, ale vy to víceméně v tom světě musíte umístit, musíte tomu správně nastavit všechny technické parametry. Takže ta technická stránka je poměrně důležitá, ale je tam to světlo na konci tunelu, že v dnešní době je spousta kontentu, kde se tohle všechno můžete naučit zadarmo online na YouTube. Pokud se neštítíte kriminální činnosti, můžete najít i jiné zdroje. Aha. A co tam máte, prosím vás, ten Fusion 360, ten pluginové, nebo... Co, prosím? Ten Fusion 360. Fusion 360 je CADový tool, ale v game devu se používá třeba, pokud děláte hard surface, namely zbraně, tak naši grafici ten Fusion občas používají. Takže proto jsem mu tam zařadil. Jinak Marvelous Designer, modelovací programy. Zmínil bych, že Blender docela vzrůstá na popularitě, takže ten je zadarmo, určitě bych ho otevřel, pokud se chcete vydat tohle cestou. A druhá věc, kterou jsem chtěl zmínit, je, že jak už jste možná zaznamenali z toho počtu pozic, které Roman zmínil, tak vy jako environment artisti, pokud začnete pracovat v nějakém větším studiu, samozřejmě pokud si budete dělat něco na koleni a budete dělat víceméně celou hru sami, tak se to k tomu tak moc nevztahuje, ale pokud budete pracovat v nějakém větším studiu, tak budete muset spolupracovat s ostatními departmenty, protože vývoj her je hodně týmová aktivita a nebude to nikdy 100% jenom o tom vašem artu a o tom, aby to bylo pěkný. Bohužel, gameplay je to hlavní, co víceméně na té hře závisí. Bolí mě to jako grafika, ale pokud ta hra nebude zábavná, tak to, že je nádherná, bude mít nevalný význam. Takže proč to říkám je, že protože někdy se budete muset limitovat, nebo vy budete limitováni různými pravidly, kteří vám právě nastaví game designéři a budete muset ten svůj art vměstnat do nějakých šuplíčků nebo pravidel, které někdy nejsou úplně lehké splnit. Mám na to ilustraci, tady tohle je obrázek z Mafia Definitive Edition. Asi byste řekli, že takovouhle farmu někdy nenajdete na světě. Nicméně vychází to z toho, že zrovna tady tohle místo byla lokace, kde byl heavy combat. Bylo tam spousta nepřátel a designéři měli poměrně jasnou vizi, jak by ta lokace měla vypadat z toho design pohledu. A my jako grafici, protože samozřejmě nemůžeme tady ten gameplay, tu gameplay vizi nabourat, jsme se do toho nějak museli vměstnat. A tohle je výsledek. Ještě pořád mě to bolí, že jsme něco takového dostali do hry, ale počítejte s tím, že nebude to vždycky jenom 100% art. Budete muset vzít spoustu dalších věcí. A nejenom design, těch věcí bude víc. Nicméně, když se to potom zaplácá weather efektama, nasvětlí se to, nevidíte to z vrchu, tak to není až tak hrozný. Takže zase je tam naděje. Tak a teďka už bych se chtěl dostat k těmu různým fázím projektu. Víceméně si projedeme, jak aspoň zase v těch větších studiích se dělí ten vývoj toho herního environmentu. Pokud budete dělat něco menšího pro sebe, tak to je dobré aspoň o tom vědět. Nemusíte nutně jako kdyby splnit všechny ty fáze. A víceméně i ty fáze, co já mám tady, nejsou v tom reálném vývoji až tak úplně přesně definované. Občas jsou tam věci, které se dělají i
později, kdy už by věci měly být vyřešené, ale to už je vývoj. Nicméně třeba pokud budete dělat něco většího, nějaký dlouhodobější projekt, tak by bylo dobré, kdybyste to zkusili držet se tady těchto jednotlivých fází, protože aspoň dostanete zkušenost z toho, jak se větší hry dělají, a myslím si osobně, že vám to pomůže udělat ten projekt lepší. Jednak v těch větších studiích je to důležité kvůli tomu, aby se ta hra dala nějakým způsobem ukočírovat. Pokud by se všichni vrhli na celou tu hru a nějak nedrželo se to v nějakém řádu, tak by to byl strašný chaos. Nicméně pro vás, proč by to mohlo být důležité, že strašně jednoduché se dostat tunnel vision a zaměřit se na nějaký malý aspekt vašeho projektu, ten si vypolišovat do úplného perfekcionismu a zapomenete na všechno ostatní, co máte kolem, a pak třeba zjistíte, že to, co ten malej kousek, který jste si vypolišovali, vám do toho nezapadá, musíte ho posunout o 2 metry vedle a přijdete o spoustu práce. Takže je dobré se držet nějakých logických celků a postupovat dopředu logicky. Proč? Další důvod je, že někdy třeba potřebujete odblokovat ostatní departmenty, k tomu se dostáváme už v té kooperaci. Designéři třeba od vás, jako od environment artu, nepotřebují finální grafiku. Designéři potřebují víceméně hrubý layout toho vašeho, dejme tomu, nějakého levelu, a už je moc potom nezajímá, jestli tady tenhle 90 cm krabice bude, nevím, nádherný umyvadlo, nebo jestli to bude ve finále barel s vodou. Je zajímá, jak se hráč bude moc hýbat tady v tomhle prostředí, a to právě můžete udělat hnedka na začátku a odblokovat ostatní departmenty. A je to důležitý právě, že můžete prototypovat a testovat ten gameplay bez toho, aniž byste přišli o spoustu práce. Tady jsou jenom nějaké termíny, které je aspoň užitečné, abyste věděli, co znamenají. Nemusíte se úplně nutně zaobírat, je dost možné, že použiju v průběhu ty přednášky, tak abyste aspoň tušili, o co se jedná. Tady tyhle jsou víceméně milníky, které aspoň my teda ve studiu používáme v průběhu toho game developmentu, a určují různé vývojové fáze toho projektu. First playable je víceméně, záleží samozřejmě, jak si to studio nedefinuje, ale je to první věc, kterou můžete hrát v tom engineu. Řekněme, že už tam máte hráče, můžete se projít dokola, jestli tam máte nějaký asset, kolem kterého víceméně ten hrubý koncept té hry funguje. Nemusíte tam mít nutně všechny vaše herní mechaniky. Z pohledu environment artu nutně třeba nemusíte mít všechny vaše postupy, pipeliny vyřešeny, ale prostě máte něco, co se dá hrát. Je to first playable milník. Po first playable, ten tady nemám, je víceméně asi beautiful corner, aspoň tak my to používáme. Je to kousek kontentu, na kterém si otestujete ty pipeliny. Řeknete si, jaký 3D software budete používat, jak vaše modely budete texturovat, jak budete autorovat materiály v Unrealu nebo v Unity a tak dále. A potom už rovnou hned potom víceméně nastupuje vertical slice. Když si představíte celou hru, kdy víceméně na horizontále máte ten děj té hry a na vertikále máte, jak moc je dodělaná ta hra, finish proces, tak vertical slice je takový úzký vertikální dílek, kde víceméně máte krátký segment té hry dodělaný do finální kvality. Co vám to umožní, hlavně z pohledu environment artu, je stanovit si váš art high bar. Jak moc trianglů budete mít na modelech, jak moc detailní budou, jak jste schopni dosáhnout
jak jste schopni vypološovat ten vizuál, víceméně stanoví vám to laťku, na kterou budete mířit potom s celým tím projektem a budete si moc otestovat, že ta hra taky běží. Není těžký to udělat pěkný, ale je těžký udělat to pěkný, a aby to běželo třeba těch 30 nebo 60 fps. A potom už víceméně pokračujete s ostatníma milníkama, který řekl bych, nejsou až tak důležitý, protože už jste potom zajetí v tom vývojovém procesu, takže Horizontal Slice je víceméně jenom nahrubo nahozená celá hra, abyste mohli víceméně celou hru si projít a v boxoidní formě si zažít celý ten příběh. Content Complete je potom fáze, ve které už máte veškerý content udělaný, aspoň v nějaké formě, nemusí být finální, ale třeba všechny asety jsou hotové. A content lock je, kdy už je všecko zamknuté a všecko by mělo být ve hře a nastává debug a bug fix. A teď už se přesuneme rovnou k těm jednotlivým vývojovým fázím. První, jak Roman asi zmínil i v jeho přednášce, je nějaká ideace. Tady tahle fáze je o tom, že si potřebujete i vy jako environment artista buď celý ten váš projekt, anebo klidně třeba i jednotlivou fázi. Všechny tady tyhle ty kroky můžete aplikovat buď na celou hru nebo nějaký jednu jednotlivou misi, abyste si pro sebe i pro všechny ostatní kolegy ujasnili, co to vlastně bude. Může se, co v té ideaci bude, se může měnit podle toho, jak ten váš projekt bude velký, nebo co bylo už vytvořeno před váma jinýma departmentama. Jedna hlavní pointa, kterou bych chtěl předat tady v téhle ideaci, je, že vždycky si hledejte reference. I když si myslíte, že něco víte, jak vypadá, třeba cihlová zeď, vždycky si na to zkuste najít nějakou referenci, protože to, co vy máte v hlavě uložený jako obrázek toho, co je cihlová zeď, nemusí být nutně to nejšťavnatější a nejcihlovatější, co se dá třeba na Google najít. I když Roman říkal, že ten Google je zrádný, tak přesto bych vám doporučil se aspoň ty reference pohledat ke všemu a vytvořit si ref sheety pro všechno, co budete dělat. Můžete si samozřejmě, pokud jste zdatní, vytvořit i nějaké svoje vlastní náčrtky, concept art. Pokud concept art department má čas, tak vám ho vytvoří. Nebo možná reference pro vás může být i předchozí projekt, který shodou okolností remasterujete nebo remakeujete. Tady tohle je lokace Farma z originální Mafie a víceméně my, když jsme dělali environment do remasteru, tak jsme ji použili jako referenci, jako ten hlavní ukazatel toho, jak to má vypadat. Ne, že bychom se drželi přesně toho layoutu, ale byla to jedna z hlavních referencí pro nás. Co může být pro vás další reference nebo podklad pro tu ideační fázi, je input z design departmentu. Tady tohle je třeba, myslím si, že to dělají ve SketchFabu nebo v něčem. SketchUp, jo. Ve SketchUpu je 3D model od našeho design departmentu, kde si víceméně oni ve 3Dčku už nahodili nějaký svůj vlastní pohled na to, jak by ta mise měla hrát. Samozřejmě, protože to design, tak se to nedá použít tak, jak oni si to hnedka rovnou vymyslí, tak jsme začali na tom iterovat a můžete použít i tady tohle jako ten vstupní point pro tu vaši ideační fázi. Tady na té druhé straně jsou nějaké, myslím si, že moje poznámky o tom, jak jsme to mohli změnit, tu misi, a by fungovala líp pro art. No a samozřejmě tady, jak už jsem si měl předtím, vytvoříte si nějaké ref sheety, dohledáte si reference ke všemu, co v nějaké hrubé podobě třeba máte, nebo myslíte si, že byste mohli potřebovat, abyste si vytvořili takový ideation board a mohli se tam dívat a hledat v nich nápady.
Když máte tady tohle z toho hotový, tak se můžete přesunout do, já jsem to nazval greybox fáze. Je to vlastně první step k tomu, abyste měli nějaký aktuální content ve hře. Řekl bych, že je to asi nejdůležitější fáze, kterou můžete mít, pokud děláte něco většího, i možná váš menší projekt. A z toho důvodu, že jednak, když už to nagrayboxujete a budete mít celou tu misi v engineu, tak víte, jak velký to je, kolik toho musíte udělat, jestli to zvládnete. To je, čemu se říká scope control, jestli nemusíte půlku ubrat, abyste to za ty 2 měsíce, kdy to musíte odevzdávat, zvládli. A víceméně máte přehled o tom, kolik času by to teoreticky mělo zabrat. Druhá věc je, že právě na tom greyboxu můžete iterovat gameplay. Jak jsem zmínil předtím, tak designéři nevadí, že tam máte boxy místo krabic a aut, ale dá se tam na tom iterovat gameplay. A když máte ten asset, když máte ten greybox, tak už potom z toho můžete vygenerovat asset listy a estimaty. To je taková úřednická práce, kterou my jako environment artisti občas taky musíme dělat, nebo aspoň pomáhat produkci s tomuto vytvořit. Víceméně musíte si někde udělat seznam všech asetů, všech objektů, které ve hře budete mít, v jaké fázi dokončení jsou, kolik času vám teoreticky zaberou, a produkce si potom může podívat, že tady tenhle část hry bude hotová za 300 dní a musíte to mít za 2 měsíce. Takže víceméně to je součást toho scope controlu a odvíjí se to od toho vašeho prvního greyboxování. Je to taky příležitost, nebo je to ten správný čas, kdy dělat velké rozhodnutí, co se týče artu. I když máte nějaký concept art, tak to nikdy... No, záleží samozřejmě, jak je kvalitní, ale nikdy to nepůjde přenést do 3Dčka úplně přesně a je dost možné, že budete muset udělat nějaké úpravy a tady v tenhle moment je nejlepší čas, kdy zvážit nějaké vista pointy, kde máte umístěné jednotlivé lokace, jejich vzdálenosti, jak dlouho to trvá dostat se z bodu A do bodu B a podobně. Tady jsou nějaké screeny z toho, jak to vypadalo, když jsme pracovali na farmě. Ten greybox, i když to zní, že to musí být čistě šedý, není to až tak úplně pravidlem, pokud máte možnost tam narvat nějakou texturu, kterou už máte třeba hotovou. Já osobně si myslím, že je dobrý ji tam dát, abyste z toho měli lepší neměli se toho lepší pocit, ale bylo, je jednodušší se potom představit, jak to bude vypadat v té finální fázi. I když je to vošklivá tajlující textura, máte tam aspoň nějakou kolor informaci a je z toho možný něco vyčíst. A když děláte větší projekt, tak je samozřejmě potřeba to aplikovat na celou tu hru. Tady je víceméně průlet celým Lost Haven městem, které jsme dělali pro Mafia Definitive Edition. Odvíjí se to z velké části od města, které bylo v jednice originální, nicméně nějaké změny tam byly, takže tohle je všechno udělané jako kdyby ručně od začátku. Ty budovy, které byly vytvářeny v jednice, se stejně nedaly moc použít, takže jsme víceméně zachovali layout toho města a greyboxovali jsme ho od začátku, takže si můžete představit, jak takovýhle greybox může vypadat pro váš projekt. A důležitý je, že je to hratelný, můžete se tam projít, nevypadá to pěkně, ale máte představu o tom, kolik je toho potřeba udělat a kde se co nachází ve vašem světě. Důležitá pointa je, že tam, když máte greybox, tak je ta iterace na tom levná. Já už jsem to zmínil předtím, jakmile se přesunete do fází, kdy začnete všechno texturovat, finalizovat, jakýkoliv změny budou víc a víc drahý na váš vývojový čas. Je mnohem jednodušší udělat větší zásahy v greyboxu, než abyste dělali později v tom vývojovém stádiu. Tady třeba jenom pro ukázku z toho greyboxu, náš design department
si udělal nějaký výcud z nejfrekventovanějších cest a podle toho jsme potom dále iterovali na tom layoutu. Takže zase je to i o té kooperaci s ostatními departmenty. Tady pár obrázků jenom, jak to vypadá v nějakých menších lokacích. Tohle je Pepeho restaurant pro ty, kdo hráli jedničku nebo remaster. A tamhle to je design blockout s customs. Možná si všimnete, že jsme tady, některé asety jsou víceméně hotové. To je proto, že jsme je recyklovali. Krok, který i vy rozhodně můžete udělat ve svých vlastních projektech, pokud máte už nějakých předchozích projektů hotové nějaké asety, nebojte se použít to vaše asety, jste je udělali a pokud vám tam zapadají, tak proč je nepoužít? Bonusová suggestion pro vaše personální projekty, naučte se nějaký verzovací software. Když začnete dělat ty greyboxy, tak vám počet fileů, se kterými budete pracovat, bude strmě narůstat a je poměrně těžký držet to pod pokličku, aby se z toho nestal chaos. A verzovací software vám taky umožní vrátit se zpátky. Pokud si, nedej bože, uložíte 3D file s něčím, co je špatně, tak vy máte možnost vrátit se k něčemu předchozímu. My používáme Perforce, nejsem si úplně jistý, jestli to je to nejlepší pro nějaké menší projekty. Nicméně vím, že existuje GitHub, já s ním nemám osobně žádné zkušenosti, ale myslím si, že by to mohlo být lepší pro nějaké smalské projekty. Nicméně verzovací software je něco, co budete určitě ve větší firmě používat, takže doporučuji seznámit se s tím teď, pokud můžete, určitě vám to přinese jenom benefit. Když máte hotovo celou hru v Greyboxu, už víte, jak se to bude hrát, a víte, jak dlouho vám to zabere udělat, nebo aspoň přibližně, tak už zbývá jenom to udělat. Takže víceméně začnete podle toho, jak jste s produkcí a na základě vašich asset listů, jednotlivé mise nebo celý svět modelovat a texturovat do finální geometrie. Tady tahle část je většinou nejdrahší nebo trvá nejdíl, co se týče vývoje, aspoň teda pro art, protože modelování a unwrapování UVček, texturování zabere spoustu času, takže tady tohle je, co trvá většinou nejdíl a taky je to část, kdy se třeba používají nějací externí partneři pro outsourcing. Někdy je potřeba, a to se týká hlavně i těch vašich estimateů pro vaše asset listy, je dát si nějaký timebox na assety. Je určitě možný udělat pěknou ledničku za 10 dní, je určitě možné udělat ještě hezčí ledničku za 20 dní, ale pokud máte vytvořit 30 assetů za 2 měsíce, tak třeba tu ledničku budete moct dělat jenom 3 dny. A prostě ze sebe budete moct dostat to nejhezčí, co zvládnete za 3 dny. Je lepší mít ten projekt jako kdyby celý hotový, než ho dropnout kvůli tomu, že jste se zasekli někde na pár asetech a prostě nemáte všecko hotové. Což je víceméně něco, co určitě u nás ve vývoji se děje často. Já jsem si jistý, že grafici by rádi strávili mnohem víc času na assetech, které dělají, ale prostě ty reality produkčního času jsou neúprosné. Tady v téhle fázi víceméně ty propy, které vytvoříte, můžete i sázet do scény. Záleží, jak máte nadefinovaný projekt, může to být svůj vlastní step, nebo se to dělá v tomhle skroku. Co je důležitý, je, že cokoliv, co budete dělat, už by nemělo ovlivnit gameplay. Veškeré promodelování těch asetů, i když to předtím byla kostka, nemůžete z toho udělat teďka kouli, protože by to třeba nebyl validní cover object a designéři by nebyli šťastní. Neříkám, že se to nestane, ale nemělo by. Takže víceméně všecko, co už máte na greyboxované, by mělo mít
správné rozměry, aby když to teďka tady v tomhle kroku převedete do detailní geometrie, už ten gameplay neovlivnilo. Tady tohle je Pepe Restaurant, kdy už všechno bylo promodelované, natexturované. Můžete vidět, že to ještě pořád není ono. Ještě tam i po tomhle kroku jsou polystepy, ke kterému se dostaneme. Nicméně ten hlavní chunk toho kontentu už tam je v té hře a ta lokace je skoro hotová. Ono ty další kroky, i když třeba nezaberou toho času, tu lokaci zvládnou posunout o x procent dál. Takže i když ta lokace třeba teďka v tomhle kroku pro vás nevypadá úplně nejlíp, ještě nemusíte věšet hlavu, ještě bude spousta času to vypolišovat dále. Pro městské části víceméně začnete sázet jednotlivé domy do scény. Tohle je screenshot z našeho engineu, z Fusionu. A je to jeden městský distrikt zase z Mafie definitivní edice. A jak jsem říkal, že začnete placeovat vaše objekty, můžete si všimnout, že už jsou tam vysázeny stromy, lampy, vodárny. Víceméně všechny asety už by potom na konci tady tohohle kroku měly být ve scéně a fungovat. Další obrázek z hotelu. A ještě jeden navrh za, jestli si pamatujete, ten designer Greybox z Customs, tak tohle je, aha. Jenom kdy tam vkládáte ty hitboxy, aby jako se neprocházelo skrz tu grafiku? Kolize. Nějaký kolize by tam měly být už víceméně v té greybox fázi, protože jinak to není hratelný. Nicméně jsou způsoby, jak v Unrealu, pravděpodobně i v Unity, ty kolize buď automaticky vygenerovat, i když nejsou skvělý, anebo použijete tu vaši geometrii jako kolizi. Víceméně jedna ku jedný to určíte, že to je kolizní mesh. Ale právě tady v tomhle finální modelování už potom tomu modelu dáte finální kolize. Co se toho těch techničtějších detailů týče, stanovíte tomu taky, jaký fyzický materiály to má, aby když do toho třeba hráč střílí, aby to znělo jako kov a ne jako dřevo, nebo naopak jako dřevo, aby z toho lítaly třísky nebo jiskry. Všecko tady tohle je taky na práci environment artist, environment grafika a je to součást toho technického aspektu, tady tyhle práce. Ale když ten hitbox zjednoduším, tak by to mělo běžet rychleji, ne? Když bude mít více jednodušších hitboxů, než bude mít nějaké složité, automaticky třeba vygenerované. Běžet rychle, a k tomu se dostaneme, je docela obecný pojem. Ono to může běžet pomalu z mnoha důvodů. Buď to může mít problémy na procesoru, kde teoreticky zjednodušení kolizí by mohlo pomoct, protože to nemusí dělat detekce třeba kulek na tak komplexní objektu. Nicméně jako grafika, z pohledu grafika to většinou běží pomalu, protože to máte moc detailní, nebo tam máte moc velký textury, takže to většinou visí na grafické kartě. Ale můžeme se k tomu dostat nebo případně probrat posléze. No a jak jsem říkal, jakmile máte už tady tohle všechno hotové, tak potom nastává polish fáze, kdy k tomu dáte těch finálních 10% a vaše mise, lokace, celá hra víceméně prokoukne. Můžete placeovat decoly, VFX, hrát si s postprocesem, což teda není úplně práce environment grafika, ale do toho poliše to taky souvisí. Můžete sketrovat nějaké malé objekty, třeba kamínky na cestu, prázdné láhve, cokoliv, co není úplně důležitý pro tu hru, ale vašim lokacím to dodá ten poslední touch, řekněme. A můžete dělat jakékoliv malé úpravy, které třeba, nebo i větší úpravy, které vzejdou z testování nebo z různých requestů a různé generální zlepšování pro tu scénu. Mělo by to být zase limitované časem, jak jsem řekl už několikrát předtím, aspoň si myslím, že grafici nikdy nebudou úplně spokojení s tím, co mají odevzdat jako
jako ten výstup té práce a je možný na tom pracovat do nekonečna, takže je potřeba to nějakým způsobem limitovat. Tohle to není úplně dobrý příklad, ale tak nějak to tam ilustruje tady tuhle tu myšlenku, protože tady tenhle screen není úplně finální mesh. Je to lehce natexturovaný greybox, řekněme. Nicméně, co jsem chtěl ukázat a říct, je, že někdy i v téhle fázi budete muset dělat větší úpravy, když třeba z testování vyjde najevo, že hráči vám mají jít do toho vchodu napravo, ale z nějakého důvodu vám chodí pořád rovně a potom se ztratí v misi. Takže co třeba musíte dělat, že to okno, které máte hnedka naproti sobě, zakryjete deskou, aby to hráče tolik nelákalo. Vchod doprava uděláte širší, přidáte tam okno, přidáte tady nějakou trasu dekolu, papíru, aby to hráče trošku víc navedlo. Takže je dost možný, že i v té polish fázi se budete muset zabývat tímto. Přidáte nějaký dekoly, aby hráč se třeba líp orientoval v prostoru. A uděláte screenshoty na ArtStation, počkáte 3-4 roky, až to projde legalem a pak je tam můžete postnout. Tak a to nejlepší, na co se dost často zapomíná, a nicméně je to taky velká součást práce grafika, víceméně každého game developera, je bugfix a optimizace. Vy jako grafici jste zodpovědní za celý ten svět a i za to, že správně funguje. Takže jakmile se dostanete do fáze, že váš content je zamknutý, do fáze content locku, hordy naštvaných QA testerů nastoupí a budou hledat jakoukoliv možnost, jak vám ho rozbít, ten environment, a najdou je. Vždycky se tam nějaký bugy najdou, ať už je to, jak zmínil kolega, problémy s kolizema, hráči propadnou světem, hráči prochází skálou, protože jste tam zapomněli kolizi dát, nebo když střílíte do dřeva, tak to zní jako kouf. Může se stát, že vám hráč zapadne někam, kde už potom z tama nemůže vylézt, protože nevyskočí. Jako těch možností je strašně moc. QA testeři jsou strašně dobří na to, aby je našli. A váš úkol, i když jsou to třeba malé detaily, a jednotlivé úkoly vám zaberou třeba 5-10 minut klidně, tak je fixovat. A tady tenhle fáze vždycky trvá, teď nechci říct žádný časový údaj, ale dostatečně dlouhou dobu, aby se ta hra vydala pokud možno bug-free verzi. Tady tohle je jenom tak pro ukázku, co se týče toho bugfixu a optimizace, je wireframe z té mise, kterou jsem vám ukázal předtím, z Prisonu. Někdy se vám může stát, i přesto, že víte, jaké jsou vaše pipeliny, víte, jak detailně máte udělat objekty, někdy prostě zjistíte na konci content locku, že tam toho je moc a musíte začít ubírat. Takže co je taky součást práce environment artisty, optimizace, může se vám stát, že budete muset redukovat triangly na vašich modelech, může se vám stát, že všechny textury, které máte tady v téhle lokaci, se vám nedostanou do paměti, takže budete muset zmenšovat. Všechno tady tohle je taky práce environment artisty, environment grafika a víceméně na konci projektu vždycky tady tohle období nastává. Tohle je trošku techničtější záležitost. Environment Art spolupracuje jenom částečně, nicméně je to streamovací mapa. Pokud je váš svět velký a máte open world hru bez loadovacích screenů, tak musíte nějak zajistit, že vždycky ta správná část je nahraná v paměti. Může se vám stát, že se to nenahrává tak, jak se to má nahrávat a jednotlivé kusy města vám naskakují příliš pozdě do scény, takže zase musíte většinou techničnější kolegové zjistit, proč se tak děje, a pokud je problém na straně environment artu, zase pokud vaše asety jsou příliš velké, tak musíte nastoupit vy a všechno, co jste si krásně udělali, udělat vošklivější. Nebo můžete mít problémy, které jsou třeba
specifické jenom pro určitou misi. Tady tohle je race mise, víceméně vegetace a všechno, všechny plant-based asety nedělali velký problém v ostatních částech hry, ale tady na racetracku, protože jsme potřebovali mít stabilních 60 fps kvůli tomu, že řízení je poměrně náchylné na nižší framerate. Vegetace dělá velký problém, takže jsme asi 5x, 6x předělávali různé modely, spékali se asety do sebe a Environment Art vždycky asistoval tady v tomhle tom. A to je vše ode mě. Jestli máte otázky, které se týkají přímo tady tohle z toho, nebo klidně i potom rovnou na Romana a jakékoliv jiné, tak jsem s nimi. Když mám vlastně jako město a mám budovy někde vzadu, tak vy stejně musíte dělat vlastně několik verzí, ne? Ještě jednou? Když mám velké město a dívám se prostě na celé to panorama, tak ty budovy vzadu musí být stejně zjednodušené. To je něco, čemu se říká lot kvalita. Víceméně každý objekt, což je dobrá poznámka, týká se toho technických věcí, které environment artist musí dělat. Pro všechny objekty děláte různé verze, které se můžou přepínat podle toho, jak jste daleko od toho objektu, aby když jste u něho blízko, jste měli ten krásný detailní model a když jste daleko, tak to byla jenom simplifikovaná verze. To platilo doposud. S Unrealem a Nightmeshema už to až tak úplně neplatí, ale pokud pracujete třeba na Unity, tak to je něco, co pro každý asset budete dělat, pokud nechcete získat hněv tech departmentu. No, ještě jenom, existuje nějaký software na to reportování těch chyb, jako že se to třeba nahrává na video a ještě... Jo. Mi vypadlo, jak se Test Track Pro používáme my, ale to je jenom jeden, se kterým já osobně jsem seznámený. Jsem si jistý, že tam je spousta. Někdo používá na bug report Jiru. My používáme i pro víceméně planning, takže těch softwarů nebo utilit je spousta. Něco, co by přímo nahrávalo video a zároveň se to jako automaticky reportovalo, to asi nemáme. Prostě je potřeba nahrát to video a potom do nějaké databáze vyplnit, co je to za bar, přidat k tomuto video. A to je právě úkol QA departmentu, oni většinou tady tohle to nahrávají a rovnou dávají do té databáze, přiřadí to na vás, takže vám přijde e-mail nebo upozornění, že máte nový bug a víceméně ho rovnou vyřešíte. Já jsem chtěl jenom se to mě napadlo u těch líček, jak se to řeší s texturama. U čeho? Jako u těch level detail prostě verzí toho modelu. Tak jak se u těch lodů? Jo, aha. Jo. Aha. Tak jak se to řeší s texturama, jestli taky jako... Nějak zmenšou, nebo... To už je trošku techničtější, nicméně každá textura, nebo to už si řeší ten engine sám, ale vy když pokud tu texturu nahrajete do toho engineu, tak si ten engine sám vytvoří něco, co se říká MIP level, a on ten engine víceméně sám potom switchuje rozlišení ty textury, vždycky je to poloviční rozlišení a on to potom sám mipmapuje. Ty mipmapy mají i jiné potom techničtější použití, ale víceméně v té dálce se to switchuje i takhle. Já to doplním s těma UVčkama, jestli to je někdy jako problém. UVčkama? Jo, když dělám lot, který má méně detailů a třeba trošku jinou geometrii, je to problém, nebo to je právě potom na mě, nebo na grafikovi, aby to udělal tak, aby ten lot nepopoval. Víceméně já jako grafik můžu jednak kontrolovat ten mesh samotný, jak bude vypadat, ale taky si v engineu můžu nastavit tu distanci, na které se ty lody budou switchovat.
pokud si tu distanci nastavím rozumně, když je to třeba větší objekt, můžu ji nastavit třeba na 20 metrů, aby v těch 20 metrech ten pop nebo ten switch mezi těma různýma lodama nebyl až tak vidět. Pokud byste se na ten lod dívali zblízka, tak to uvidíte, ty nedokonalosti, ale z těch 20 metrů už to potom nehraje tak velkou roli. Pokud ten lod 0, to je ten hlavní model, ten největší detail, máte udělaný rozumně, že třeba můžete oddělat edge loopy. A teď se omlouvám, jestli už jsem moc technický, ale pokud máte topologii toho modelu udělanou rozumně, tak to jde. Víceméně odstraníte jenom ty edge, který vám neposunou ty UVčka až tak moc. Ale tak to už potom záleží samozřejmě, jak se domluvíte s tou firmou, nebo ta firma by měla mít daný nějaký postupy, jak toho dosáhnout. Ono taky těch level of detailů bývá, těch modelů, který se zjednodušují, je tam víc. Jo? A pokud je to třeba něco, co se přepne už blízko u kamery, tak samozřejmě vadí, když ta textura se pohne. A když je to něco, co je v dálce a už je to opravdu jako pár pixelů na obrazovce, tak tam už možná jako tam ten posun těch UVček. Přeskoky mezi lodem 0 tak. A lodem 6. Okay, tak byli příliš nároční. A potom možná ještě k tomu dotazu, co se děje s těma texturama u těch vzdálených budov třeba. Ono, máte level of detail, to je vlastně, dejme tomu, mechanismus, který vám zjednoduší ty meše do nějakých, já nevím, třeba 300 metrů. A pak už se ty objekty třeba úplně zahazují, protože stejně nejsou vidět. Ale máte třeba baráky, které jsou opravdu jako kilometr nebo 2 kilometry daleko od toho hráče. A to už je pak právě spojení s tím streamingem. Tam vlastně ty detailní meše nejsou nahrané a místo toho je tam opravdu jako náhradní jednoduchý meš s úplně unikátní texturou, která je jiná než to, co vidíte pak zblízka. Jo. Takže tam je ještě jako další stupeň vlastně lodování u těch úplně vzdálených objektů. Ale to záleží na hře, záleží na tom, jak to která hra využije, použije, potřebuje vlastně a tak dále. Tak jo, ještě někdo? Můžete se ptát klidně na cokoliv. Aha. Jak jste tam říkal, že tam vlastně několik těch 3D nástrojů, jak je Blender, 3D Max, Maya, a jestli vlastně v tom studiu je důležité, no vlastně máte pravidla vlastně na vytváření těch asetů v jednotlivém programu, anebo se vlastně ty zdroje můžou dělat v čemkoliv a pak je vlastně důležité na ten výsledek. No je a není. Každé studio má určitý toolset, který může být třeba in-house a může být navázaný na nějaký konkrétní modelovací software a může to taky záležet na různých departmentech. Když uvedu příklad, my jako environment artisti v Hangar 13 používáme 3DS Max, charakter artisti většinou používají Maya. Nicméně pokud si uděláte model v Blenderu a potom ho jenom exportujete, dáte si ho do Maxa, abyste ho mohli exportovat našima toolama, tak vám to nikdo nezakazuje. Nicméně to je jenom krok navíc. S příchodem těch externích engineů, jako je Unreal, který teďka začínám používat, tohle začíná být menší problém, protože ty exportní tooly jsou víceméně univerzální. A tady to se týká hlavně, když jsme pracovali na Fusionu, na našem vlastním engineu, tak tam byl unikátní exportní proces, který byl navázaný přímo na to 3D Maxo. Ale myslím si, že to bude mít menší a menší význam do budoucna. A ostatně i ty postupy modelovací jsou stejný. Když víte, jak vymodelujete model v Blenderu, tak víceméně víte, jak ho vymodelujete v Maxu, akorát nevíte, kde jsou tlačítka a jak se jmenuje, jaká funkce. Zjednodušuju trošku, ale pokud víte modelovací postupy, tak naučit se jiný modelovací software není až takový zádrhel. Abych si tím nebyl tak jistý, jako mezi Maxem a Blenderem je opravdu poměrně rozdíl. Ale to je jen to ujíčko. Jako já jsem se na něho chvilku díval a zatím ne víckrát, ale jako bude to trošku. Ta filozofie Blenderu je prostě jinačí. A asi se ho nebojte, Blenderu, protože to, co já vidím mezi studentama, tak Blender je čím dál tím víc populární. A ano, už ho dokážeme nějak využít i my, i když jsme jako zkostnatělá velká firma, která jako všechny nástroje měla původně na Maxo a na Maya, ale dokážeme si s tím poradit a já si myslím, že z Blenderu se možná časem stane jako industry standard taky. Jo? Podobně jako to teďka třeba byl Max nebo Maya. Naopak jako Max a Maya začínají trošku zastarávat, že? A vám se do nich nechce, protože to je prostě ten dinosauří software, na kterém jsme dělali hry my. Ale uvidíte, jako já myslím, že Blenderu se bát nemusíte.
co jsem myslel těma modelovacím postupem, a co jsem nemyslel, jak se to používá, ale když děláte židly, tak začnete z kostky a začnete extrudovat jednotlivé části. Tady tohle je stejný, ať už používáte Blender nebo Maxo. A v modelování je pěkný to, že pro každý asset je několik postupů, jak toho můžete dosáhnout, takže ono to... Ve výsledku ten software zase není až tak úplně důležitý. Ale jo, Blender je divný, ale... Já ho mám rád, kromě UVček teda, ale... Myslím, že ta důležitá zpráva je, že jako už jste ochotní to akceptovat, že jo? Že když máte grafika, který umí Blender, tak ho nepošlete pryč jenom, protože umí Blender, neumí Max. Jasně, nebo když prostě někdo umí jenom Blender, tak prostě se ten Max naučí v průběhu, když u nás bude pracovat, pokud by to byl jako velký záděr. Myslím si, že pokud ten grafik bude dobrý, tak ho určitě nikdo neodmítne jenom kvůli tomu softwaru, který umí. Jo, no, to možný. A ještě jeden dotaz, fotometrie versus klasické modelování. Tam je problém ten, že pokud si to děláte sami, ty fotogrametrické asety, tak je to v pohodě, ale většinou na to nemáte tolik času, takže se závisíte na nějaké bance a potom jsou tam problémy s tím, jak ten... jestli ho můžete legálně použít. To už je trošku jiná diskuze. Já nemám nic proti tomu použít fotogrametrii pro, řekněme, naturální asety, jako třeba skály, kameny a podobně. Úplně si nemyslím, že už jenom kvůli tomu, jak ten asset se dá upravovat, je to dobrý na propy. Protože třeba co děláme ve hrách je, že máme nějaký asset a z toho assetu vygenerujeme 2, 3, 4 verze, které jsou podobné, ale jiný. Aby jsme ušetřili práci, tady to se dělá docela těžko s fotogrametrickými assetama. A navíc jsou docela, zase s nenajtem to úplně nevadí, ale jsou docela dense, co se týče trianglu. Já jsem na to vlastně docela zvědavý, jak to bude fungovat s Nenajtem v Unrealu, protože ano, můžete si dovolit jako udělat asset velmi detailní, můžete ho naskenovat fotogrametricky, ale co když pak budete mít něco, co naskenovat nepůjde, tak to budete muset vymodelovat ve stejné kvalitě, vlastně jako máte ty ostatní assety, ty naskenované, a tam už jako narážíte na problém, že to bude nekonečný proces, jako prostě to zabere spousty času a někdy to ani nedocílíte, prostě jako je tam to nebezpečí, že ty požadavky na grafiky vlastně vyrostou. Možná, že to dožene AIčko časem, jo? Těžko říct. Ale teď momentálně jako... Všechno na AIčko je to takové blbé, protože AIčko jen vlastně vymyslí postup. AIčko není lék na všechno. To ne, ale já si dokážu představit, pokud bude naučená neuronovka jako na to, že má dodat ten... Jakože uděláte nějaký greybox právě, jako lampu třeba pouliční, a ona vám tam dodá všechny ty odezlý detaily, prostě vymodeluje vlastně jako, a tak to si myslím, že časem třeba jako bude, jo? Že nebudete mít, nebo možná, že nebude potřeba právě skenovat všechny asety. To udělá někdo, kdo pak naučí tu neuronovku to dělat a vy uděláte jednoduchý model, který vám to jako dodělá hajíčkem. Já nevím, já fakt sám nevím ještě, kam se to vyvine, ale jako trochu to tím směrem míří, že? Takže uvidíme, no. Já mám takový dotaz, asi to souvisí spíš s tou, bylo to načupnuté v té první prezentaci, kde byla zmínka o designu vozidel, že vlastně ty finální vozidla, co jsou ve hře, nejsou reálné z našeho světa. A mě zajímá, jak je to vlastně s možnostmi použití věcí z reálného světa ve hrách, jestli se to musí nějakým způsobem licencovat, no. Nebo to stačí jinak pojmenovat. Když vás nikdo nezažaluje, tak si tam můžete dát, co chcete, že jo, ale jako my už jsme větší firma, která už pár nějakých žalob zažila, nebo respektive možná ne přímo my s mafiema, ale byly nějaký kauzy na GTAčkách. Možná jsem nevysvětlil, my jsme sice 2K Games, ale 2K Games patří Take-Two a pod Take-Two je taky Rockstar, takže vlastně pokud byly nějaký problémy na GTAčkách, tak se to nějakým způsobem může projevit i na nás, na přísnosti toho, jak nás kontrolují, co tam dáváme do té hry. A problém to opravdu může být, protože pokud jako, já nevím, použijete něčí dům do té hry a nakonec místo toho původního majitele v něm bydlí nějaký gangster, který zavraždí 200 lidí v té hře,
tak ten člověk může přijít a říct jako, ale já nechci, aby můj dům byl ve vaší hře prostě. A teď jako je z toho nějaká kauza, kterou právníci musí vyřešit, takže se tomu snaží vyhnout. To znamená, my třeba nejsme limitovaní jako používáním budov, které jsou jenom jako pozadí, ale ve chvíli, kdy se tam něco děje a je tam, stane se tam třeba nějaký násilný čin v té hře, tak už jsou ty právníci jako v pozoru a dbají na to, aby ten barák nebyl stejný. Ze stejného důvodu nám nechtějí vlastně automobilky dát licence na ty jejich auta, protože se v nich prohání gangstři. Ani GTAčka je nemají, jo? Prostě obrovská hra, která by se to mohla zaplatit, prostě ti výrobci těch aut to nechtějí, aby jejich auta byly zobrazený ve hře, kde si hrajete na kriminálníka. Jo? Takže pak je opravdu potřeba jako dbát na to, aby opravdu to nemohl někdo napadnout, aby ani ta automobilka, jako která na to má svoje právníky, aby nemohla přijít a říct, prostě tohle je to naše auto. Jo? Musíme to měnit, prostě jako musíme si vymýšlet vlastní designy a tak, anebo to nějak odlišit od těch původních vlastně věcí. No. Řekl bych, že je to možná ve hrách přísnější, v těch větších hrách, teda, kde se to fakt hlídá, přísnější asi než ve filmu. Tam, já s tím nemám přímou zkušenost, ale když prostě vidím ve filmu, jako, tam jsou reální věci, že jo, to taky prostě nemění, jako tam prostě nafilmujou na pozadí barák, který existuje a nikdo to moc neřeší, a ve hrách teda jo, tam se to řeší víc. No. Myslím, že Apple má také nejší policy ohledně toho, že nemůžou ty produkty být vyobrazeny v nějakém špatném kontextu, co se týče. To je v podstatě totéž, no, asi. No. Budou si to hlídat, samozřejmě, protože to může poškodit tu jejich značku, jako, je to tak, no. Tak. Já bych se ještě chtěl zeptat, a vy jste dost mluvil o těch nanic, zkoušeli jste s tím nějak pracovat? Nanitem? No, tak víceméně to je taková hlavní feature Unrealu 5. A vzhledem tomu, že vyvíjíme na Unrealu, tak ano. A funguje to opravdu tak, jak se to prezentuje? No, tam s Nanitem je to taková magie, jakože z pohledu artu je to super, protože vás už se víceméně nezajímáte o Triangle Limit. Fakt si tam můžete narvat, co chcete, a ono ten Nanite to zvládne. Nicméně ty technické požadavky se přelívají trošku někde jinde. V ty klasické pipeline bez Nanite jste vás zajímalo, kolik trianglů váš model má, protože to třeba neutáhla grafická karta. Teď s Nanitem vás zajímá, kolik trianglů to má, protože každý triangl zabírá nějaké místo na disku, a pokud tam pošlete láhev, která má 20 milionů trianglů, protože můžete, tak vám zabere třeba 300 mega na disku. Já bych byl možná ještě opatrný s tím tvrzením, že tam můžete dát, co chcete, protože my jsme tu hru ještě nedokončili a neoptimalizovali. Možná, že teprve narazíme. Jako ano, to je taky dobrá poznámka. Jako... Ještě nejsme v optimalizační fázi. Nicméně tak. Teoreticky to zvládne, ale ty limity se posunuly trošku někde jinde. Nicméně tam pořád jsou. Takže Nenaj má teďka tu nevýhodu, že dal až moc velkou volnost. To není nevýhoda, jako každý tool můžete použít k dobru nebo k zlu. Nikdo vám neříká, že Nanite musíte používat na super hrubý meše, super detailní meše. Vy ho klidně můžete použít na ten samý meš, který byste měli v normální hře, ale nemusíte dělat lody, protože ten Nanite to víceméně loduje sám podle distance, takže to je velká výhoda. Vy tam nemusíte solit do toho engineu ZBrush sculpty, ale když jste rozumní, tak to můžete hlídat, no můžete, no, ale... Myslíte, že to pozitivně ovlivní velikost her, jak slibujou? Ovlivní to negativně velikost her. Teď myslím jako místem na disku. Ty hry budou rozhodně větší, si myslím, osobně. Tak si myslíte, že je třeba tak jako ideální velikost hry, nebo kolik třeba už je máš? Já s tím nemám úplně zkušenosti. Myslím si, že to záleží, jakým způsobem chcete tu hru releasenout. Jestli ještě pořád chcete ho i vydat na fyzickém médiu, tak jste limitovaní více jen tady tímhle. Pokud to bude jenom digitální release, tak já nevím, myslím si, že poslední kody měly 200 giga, nebo tak nějak. Může to být i víc. Brzo přijdou terabajty. Jo, budeme to šipovat rovnou na disku. To se samozřejmě vyvíjí, že? Tak jako dřív se hry vešly na disketu, která měla 1,5 megabajtu. Tak... Když se, že jo,
přesouvají ty verze po serverech. Tak samozřejmě ta hra při vývoji má mnohem větší, že jo? No tak ono, ta hra je docela velká při vývoji už díky tomu, že vás nezajímají jenom ty pakovaný data, který ten hráč ve výsledku dostane, ale všechny ty resource a ty max filey. Takže ono to je už teď jako kdyby docela velký, ale to je problém IT. Pokud jste v ofisu a máte ITáky, tak ty rychlosti nejsou tak špatný. Pokud pracujete z domu, tak to může být problém, ale to je zase na jednotlivých firmách, jak si to vyřeší. Tu náročnost měříte na nějakém průměrném počítači, o kterém předpokládáte, že bude průměrný v době vydání, nebo to prostě omezíte do PlayStation 5 a Xboxu, jak kdyby tu náročnost byste viděli, kdy už je třeba začít to osek, jak kdyby... No jasně, no tak jednak pokud se ta hra vyvíjí na počítače a konzole, jako většinou jo, tak vy od Sony nebo od Microsoftu dostanete devkity na konzole a hrajete to přímo na té konzoli, takže vidíte, jak to na té dané konzoli rychle běží nebo ne a víte rovnou, jestli musíte nebo nemusíte něco optimalizovat. Pro počítače většinou máte nějaké nastavení kvality a nějaký vývojový počítač, který vám stanovuje nějakou bázi a podle toho to poznáte. Já bych dokonce řekl, že pokud to rozejdete na těch konzolích, tak už na PCčku nebudete mít takový problém. Jo? Jako, myslím si, že i současný PS5 a Xbox, teď možná budu kecat, jestli mají 12 GB ramky nebo něco takového, a to na všechno, včetně videoramky tuším. Jo? Takže jako to prostě ty PCčka i jako levní laptopy v podstatě mají. Ano, grafickou kartu potřebujete výkonnější na PC, aby to nějakým způsobem utáhla, ale zase ty konzole nemají nic srovnatelného třeba se současnýma Nvidia kartama, jo? Jako je to o několik generací zpátky, takže pokud to rozjedete na konzoli, tak pak jako PC není až takový problém. No. Viděl jsem konverze her z konzolí, které se nepovedly a ty pak jako z nějakého důvodu prostě ani na tom PC nejedou, což je zvláštní, ale my jsme s tímhle problém asi neměli. To byla asi chyba engine, nebo něco takového? Můžou to být jako exkluzivní hry třeba na PlayStation a jsou postavení prostě tak, aby využili na max ten PlayStation a potom ta konverze na to PC třeba není ideálně postavená pro PC, nebo to prostě dělala nějaká externí firma a třeba se jim toho moc nepovedlo, jako i to se stává, jo. Myslíte si, že je dobrý jako začít vyvíjet takhle třeba ty high-end sestavy, co jsou teďko, anebo se pak vrátit už do minulosti, třeba tý firmu, jako například Cyberpunk, vyvinou, že ho na PS4 a pak to dopadlo kvůli marketingu? Jasně, no. Já si myslím, že to není dobrý se zaměřit na ty high-end sestavy, protože tím se automaticky limitujete, kolika lidem to pojede, kolik lidí to může hrát, že jo? Takže vlastně jako opak je pravdou podle mě. Jo? A teď jako uvedu příklad, já jsem se vás neptal, ale možná se vás zeptám, kdo z vás zná Roblox? Kdo hrál? Kdo na něm hrál nějakou hru? Nestyďte se, jako, klidně zvedněte ruku. Nikdo nic? Jste už příliš staří na Roblox? Tak jako to je vlastně za mě takový fenomén, jako to je prostě hra, která běží na všem, jako, nebo respektive ona je to platforma, on je to vlastně editor, na kterým uživatelé dělají hry a dávají k dispozici ostatním, nějak je to zmonetizovaný a tak dále, hrajou to hodně děti teda, ale hrajou to právě proto, že je to celý zadarmo, to za prvý, a za druhý to běží úplně na všem, na starých androidních telefonech, prostě na jakýmkoliv starým laptopu, na starých MacBookách, jako prostě fakt to rozjedete úplně na všem a díky tomu se to rozšířilo prostě fakt jako po celý zeměkouli mezi všechny děti. Od 6 do možná 12 let, pak už to opouští, že, jako, nebo možná do 14 to vydrží někteří. Jako, takže tím se omezíte prostě, jako když budete mířit na high-end sestavy. Můžete si vyzkoušet, co z toho jde vyždímat, ale moc toho neprodáte. Zase ten cyklus trvá několik let, takže je ano. Možné. Jo. Nicméně jako většinou se hry, nebo dobře, záleží o tom, jak je postavený marketing a tak, většinou se hry prodávají, když jsou nový, že? Takže když ji vydáte a vydáte ji v době, kdy bude jako vyžadovat high-end sestavu, tak mezi tím ta hra zastará, někde zapadne a pak možná si na ní sem tam někdo vzpomene a všem pojede krásně, ale už jako... Já myslím, že při začátku toho vývoje, samozřejmě. Jakože, že byste začali na high-end sestavě a ček... Kdybych teď on třeba počítal s 3060 a třeba za 5 let vydal hru. No tak to možná můžete, no. Co já vím. Tak ještě někdo? Já bych to teda uzavřel. Ještě jednou. Tak to.